Eli. Čau. Čau. Čau, čau, čau. Čau, čau, čau. Elísek to chce papat. Ta to teď dojedla, ale. Teď dopapal. Teď dopapala. Tak si to ochutnej, no, jestli to je dobrý. Ochutnej si to, no. A co takhle červený? Co červený dobrý? Je to dobrý, Eli. Elísku, teď si jedla. A to takhle. Takhle, když si budeme hrát. Ahoj. Ahoj. Jo, dobře, tak. Ahoj, já jsem žirafa. Ahoj, já jsem... Ty chceš papat žirafu. To není tvoje Šáris. To není tvoje žirafa Šáris. To je jiná žirafa. To není maminka. To není tvoje maminka. No, no. Ne, nepapej mě. Nepapej mě. Ne. Nepapej mě. Ne, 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 ne. Takhle položím žirafku, jo? Spinkejte s žirafkou. Nemá prsta, veď? Nemá. Nic z ní neteče z té žirafy. Hm? No, povídej. No? Ne, nepapá. Žirafa se nepapá. No. To je kámoška, tu nemůžeš sníst. No? A co